Vítejte u webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnes se kromě přírodních věd zaměříme především na práci s informacemi, na zdrojování nebo na práci s odbornými texty. Dnešním webinářem projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, nás provedou Alena Chodounská a Tomáš Razím. Dobré, krásné, slunečné odpoledne. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Vy oba působíte v Národní technické knihovně, což je nejstarší a největší technická knihovna v České republice. Mě zaujala ta konkrétní čísla, protože na místě se nachází více než 1,5 milionu svazků. A co se týká možnosti vzdáleného přístupu, tak ten poskytujete k více než 70 tisícům elektronických knih a také 50 tisícům e-časopisů, respektive titulů e-časopisů. Zaměřujete se na různé vzdělávací akce, workshopy, semináře, pracujete s pedagogy, studenty, poskytujete samozřejmě individuální konzultace. A když se zeptám právě na ty aktivity, které se týkají studentů a pedagogů, tedy dnešních účastníků webináře, tak prosím přibližte nám je, Alena Chodounská. Děkuji, já se tomu ujmu. Předně děkuji za pozvání, jsme rádi, že se dneska můžeme podělit o naše zkušenosti. Pokud jde o naše vzdělávací akce, webináře anebo konzultace, tak tam opravdu nejčastěji nás kontaktují právě studenti a vyučující. Jsou to studenti od středních škol až vlastně po doktorandy a jejich mentoři a školitelé. A nejčastěji nás kontaktují ve chvíli, kdy něco píší, ať už své bakalářské závěrečné práce, anebo v případě těch doktorandů už nějaké odborné články v angličtině a pomáháme jim vlastně jak s vyhledáváním těch informací, tak i z jejich dalších prací a případně nějaké základy akademického psaní. Ostatně studnice těch informací je velmi bohatá. A co se týká zdrojování, citací nebo vůbec práce s odbornými texty a vyhledávání, tak mohl byste, pane Razíme, říci, kde možná nejčastěji chybujeme nebo kde máme právě ty rezervy? Ono, to téma je celkem zapeklité, jak asi budeme všichni vědět. A prosím, stáhněte odpověď právě k tomu školskému prostředí. Já bych rád takhle na úvod určitě zmínil jednu chybu, kterou jsem se provinil i já, setkávám se s ní právě často u pedagogů, rodičů, knihovníků, prostě u všech, kdo jsou v tomhle nějakým způsobem angažovaní. A to je jakýsi jako předpoklad, že žáci a studenti, jelikož vyrostli v informačním online světě a neustále se v něm pohybují, tak nějak myslíme, že v tom asi vyznají, že tomu rozumí a že se v něm orientují dobře. Ale není to vůbec pravda. Někdo je to prostě musí naučit a to je právě úloha učitelů a knihovníků potažmo. Já vám oběma přeji, aby se osvěta dařila stále více, pořád dobře, nebo možná ještě v budoucnosti lépe. A každopádně, ať se vám práce daří. Děkuji, že jste si na Národní pedagogický institut České republiky a projekt SIPO udělali čas. Zdravím do Národní technické knihovny, největší technické knihovny v České republice a předávám slovo, prosím, na sdílení prezentace. Prezentaci snad sdílím. Děkuji moc za představení a za pozvání. Na úvod bych rád jenom shrnul, co vám budeme povídat dnes. Já se teda hned z kraje pustím do našich zkušeností učitelů z našich partnerských středních škol a poté vlastně to vše vztáhnu a vůbec tam bude směřovat po celou dobu k psaní odborných textů na středních školách. A potom předám slovo Aleně, která vám poví něco bližšího o technikách pokročilého vyhledávání a o tom, jak a kde hledat volně dostupné zdroje v oboru chemie pro studenty a učitele. A potom si zase vezmu slovo zpátky a jenom stručně zmíním něco o kritickém přístupu k informacím a k citování a citačním manažerům. Jenom už velmi stručně doplnění k Národní technické knihovně, abych přiblížil naší pozici ve vzdělávacím systému, abyste pochopili, proč si myslíme, že máme k tomu to tématu co říct, je to, že vlastně naše pozice ve vzdělávacím systému je taková dost specifická. Naši uživatelé vlastně se dají, ta škála sahá od středoškoláků až po etablované, renomované vlastně výzkumníky a vědce. A vše mezi tím samozřejmě. A všem těmto našim uživatelům se snažíme poskytovat teda informační podporu a
rozdělil bych ji takhle na dvě části. První je taková samozřejmá, jakožto knihovna, tak prostě zpřístupňujeme odborné informace našim uživatelům samozřejmě. A ta druhá už je možná méně samozřejmá, ale snažíme se tady všem těm uživatelům pomoci s tou nějakou orientací v tom informačním světě a rozvíjet přenositelné kompetence, které souvisí právě s používáním informací a s akademickým psaním. A to prostřednictvím konzultací, workshopů a vytvářením vlastně vzdělávacích materiálů. Tady pro ilustraci toho, co jsem teď řekl, tak je přehled vzdělávacích akcí našich za loňský rok. Těmi vzdělávacími akcemi mám na mysli workshopy a webináře. Jak vidíte, tak vlastně ty středoškoláci tvoří největší část těch účastníků. Je to teda z velké části asi, protože na rozdíl od ostatních to mají povinně. Ale každopádně vidíte právě i tady tu docela pestrou škálu těch účastníků. Tady zase jsou jenom příklady individuálních konzultací, které jsme poskytli studentům středních škol. Ta témata jsou velmi rozmanitá, ale vlastně vždy se to točí kolem vyhledávání zdrojů, správného citování, akademického psaní. Takže to je společné vlastně pro všechny ty konzultace, ať už probíhají vyloženě tady v knihovně, anebo online, anebo jenom třeba přes e-mail. Naše zkušenosti z těch vzdělávacích akcí a konzultací, a to nejen tedy se středoškoláky, ale i z vysokoškoláky, tak z těch vyplynulo, že studenti mají dost malé povědomí o nástrojích pro vyhledávání a často využívají na všechno Google. Neznají vlastně, vůbec nejsou obeznámeni ani s odbornými texty a často k něm poprvé dostanou, až když mají psát závěrečnou práci, což v lepším případě bakalářská, v horším diplomová. A vlastně mají problém hned na začátku při stanovaní tématu a výzkumné otázky, při strukturování té vlastní práce, což je samozřejmě souvisí s tím, že neznají teda strukturu odborného textu. A ke zdrojům přistupují naprosto nekriticky, vůbec vlastně nevyhodnocují a rozkliknou to, co jim Google vyhodí jako první. A samozřejmě takový věčný problém je citování. To je dost komplexní problematika, takže proto se jí budu věnovat ještě jednou trochu na konci. Například teda nepoužívají vůbec citační manažery a to z toho důvodu, že je ani neznají a nic o nich neví. Tohle vše, co jsem tady popsal, tak dost často k mému překvapení a možná i k vašemu často platí i pro doktorandy. Takže i člověk, který úspěšně obhájil dvě závěrečné práce, tak často má potíže ve všech tady těch směrech. Tady jsou čísla z našich dotazníků, které dáváme středoškolským studentům, tak na levé straně to je hodnocení těch našich workshopů a webinářů, vlastně jaká část jim připadala nejúžitečnější. My většinou teda děláme dva navazující ty workshopy, jeden na vyhledávání, kde ty studenti vždy, a to teda potom i ty vysokoškolští, oceňují nejvíce, že jim ukážeme, jak pracovat s vyhledávačem NTK a s Googlem Scholar. A v případě citování, tak nejlépe hodnotí představení citačních metod a stylů, což na to třeba já osobně kladu důraz, protože to citování je pro ně často velkým problémem už proto, že je to pro ně velmi jako chaotické a moc nerozumí, jako co se po nich chce, jak to, že existuje víc metod a stylů a co teda konkrétně znamená. Takže to vypadá, že to funguje a že díky tomu potom mají trochu menší zmatek v tom. Na pravé straně nahoře, tak to byl dotazník pro studenty, kteří byli na začátku vlastně úplně psaní závěrečné práce, teprve se vybírali téma a právě výběr tématu pro ně se projevil jako nejtěžší nebo největší výzva, ale bylo tam samozřejmě i to, o čemu jsem mluvil, takže citování, struktura práce a vyhledávání. Vpravo dole zase, tak to je jsou výsledky dotazníku pro studenty, kteří právě tu práci odevzdali a i pro ně byl největší problém vyhledávání a práce se zdroji vlastně a potom vůbec teda, jak tu práci napsat a stihnout ji odevzdat včas. Vše, co jsem teďko řekl, tak už jste si asi všimli a už jsem to i nastínil dřív, že to směřuje tedy k nějakému psaní odborných textů, ideálně už na střední škole. Tady ten nástroj, v podstatě, dal by se říct nástroj, propagujeme a podporujeme právě proto, že si myslíme, že je jako velmi vhodný pro rozvoj přenositelných kompetencí,
které potom studenti uplatní, ať už na vysoké škole, tak potom i vlastně v profesním a občanském životě. Mám na mysli například rozvoj kritického myšlení, nějakou čtenářskou gramotnost, schopnost teda vyhledávat a hlavně vyhodnocovat informace a pak s nimi nějakým způsobem pracovat. To jsou všechno jako kompetence, které v dnešní vzdělanostní společnosti jsou prostě nezbytné pro úspěch, ať už při studiu, tak v profesním životě. A vlastně tady v tom občanském, jak už jsem zmínil. Ty odborné texty mohou mít různou formu a i na těch našich partnerských školách se liší školu od školy, ale mají mnoho společného, k tomu se dostanu. Jenom pro vysvětlení vpravo je výřez z výsledků mezinárodního šetření PISA z roku 2015. Novější ještě nebylo vyhodnoceno Českou školní inspekcí. A je tam vidět, že právě v těchto kompetencích nutných pro správné fungování té vzdělanostní společnosti mají čeští studenti do značné rezervy a jsou vlastně i lehce podprůměrní. Já bych se vás rád zeptal, kdybyste, nebo poprosil vás, aby se přihlásili ti, u nich se na škole vyžaduje od studentů sepsání nějakého odborného textu, nějaká ročníková práce, závěrečná práce, něco takového, abych měl trochu přehled, nakolik jste s tím obeznámeni. Tak, ruce už se zvedají. Tím jsme na 33, 4. Tak, klidně se dál hlašte ještě, pokud se u vás píšou odborné práce. My jsme identifikovali takové tři hlavní problematické okruhy, co se týká těch dopsaní studentských prací. Určitě budeme rádi, když třeba zmíníte i další, jestli jsme na něco zapomněli, něco jsme si nevšimli, nebo co se třeba ukázalo problematické u vás, tak budeme rádi, když se o to podělíte s námi. V první řadě zpravidla se jedná o nejednotný přístup pedagogů. Každý učitel vyžaduje například jiný rozsah práce, jiný počet a druh zdrojů, někdo může používat Wikipedii, někde ne. Takže to je pro ty studenty určitě docela jako nevhodné, matoucí. Druhý problém jsou kritéria hodnocení, že se často vyzvihuje formální stránka práce nad tu obsahovou, nad nějakou vlastní invenci, odbornost, schopnost skutečně jako kriticky pracovat se zdroji a argumentovat. A třetí problematika je nastavení hranic, vlastně nakolik může ten pedagog intervenovat do té práce toho studenta, ať už se jedná o vlastně hodnocení nějaké průběžné práce, zasahování do ní nebo doporučování metodologie nebo zdrojů. Tak to by byly takové tři hlavní výzvy. Na základě těch jsme sestavili checklist, který lze využít buď při zavádění úplně novém nějakých středoškolských odborných prací, anebo nějakého zlepšení, kultivaci třeba těch odborných prací, pokud už na té škole nějakým způsobem fungují. Určitě je zásadní položit se otázku, proč to po těch studentech chtít, co by jim to mělo přinést, psaní odborné práce. Nejen položit si, ale odpovědět si samozřejmě také. A od toho se pak budou vyvíjet vlastně ty kritéria hodnocení té práce. Pak je samozřejmě mít na paměti vstupní dovednosti, které už ty studenti mají a zároveň teda nejen studenti, ale ty učitelé vlastně jaké zkušenosti mají s mentorováním, takže určitě zase by nedávalo smysl hodit ty studenty do vody a koukat, jestli začnou plavat nebo ne, ale je potřeba určitě začít nějak postupně prostě s třeba interpretací odborného, pochopením a interpretací odborného textu a tak dále. Pak samozřejmě takové ty už organizační věci, kdy kolik vlastně budou mít na napsání času, jak to bude dlouhé, jestli tam budou nějaké průběžné milníky, nebo jako třeba odevzdání prvního draftu a konzultace, anebo jestli tam bude jenom prostě termín odevzdání a konec, jestli po ně chceme individuální práci nebo skupinovou, jak to tedy budeme hodnotit a jestli jsou ty pokyny pro studenty i mentory skutečně jasné a všichni je budou respektovat. A s kým tady můžou a jak často případně studenti konzultovat. Tady jsme vybrali několik metodických materiálů, kterými se lze inspirovat. Dva se týkají středoškolské odborné činnosti a potom další dva extended essay, která je teda součástí mezinárodní vlastně maturity a IB programu. Ty jsou teda v angličtině.
A jsou tam tedy i příklady některých těch extended essays. Nejsou to nějaké modelové práce, že takhle přesně to má vypadat, ale to, co bych na nich ocenil, je to, že to jsou prostě skutečné práce studentů a skutečné posudky těch hodnotitelů, takže se tam lze inspirovat i právě z hlediska toho hodnocení těch prací. My jsme si v NTK dovolili také vlastně sepsat takovou vzorovou středoškolskou práci, jak přírodovědnou, tak humanitní. Ta přírodovědná je zrovna ohnojení rajčat a psali jsme ji za tím účelem, aby byla použitelná jak pro pedagogy, tak pro studenty. A právě pro ty studenty jsme tam vytvořili takové poznámky na okraji, kde tedy vysvětlujeme, proč, co ten text kde obsahuje, čili to vysvětlení nějaké struktury, citování poznámek nebo nějakých popisků a tak dále. Takže to nějakým srozumitelným jasným jazykem se pokoušíme podat právě v těch poznámkách na pravé straně. Ta práce je vám plně k dispozici, je tam na to link v té prezentaci, takže pokud byste uvažovali o zavedení nějakých prací i na vaší škole, tak si určitě můžete inspirovat. A já už teď předám slovo Aleně. Děkuji za předání slova. Ještě dáme celou obrazovku. Děkuji, Tomáši. Tady jsou dva konkrétní případy ze škol, se kterými spolupracujeme, zase inspirace. Jedna z nich je právě zapojená v programu International Baccalaureate a její studenti píšou extended essay. Není to povinné, mohou napsat i jinou variantu, ale velká část opravdu píše tu extended essay. Píší zhruba rok a začínají v druhém pololetí třetího ročníku. Vlastně veškeré náležitosti se řídí tou velmi podrobnou příručkou, která má 300 nebo 400 stran, takže opravdu velmi rozsáhlý materiál, kde jsou třeba výborné kapitoly ohledně toho, jak si zúžit téma a nebo jak vůbec studentům pomoct se začátkem toho psaní. A zaujala nás na tom mimo jiné hodnotící kritéria, kde celkem můžou studenti získat 34 bodů. A vidíte, že nejvíce bodů, 12 toho lze získat za část nazvanou kritické myšlení, kam spadá nějaký výzkum, průzkum, analýza, zařazení do kontextu. Oproti tomu ty formální mají pouhé 4 body. Ono více méně ty složky toho, co se bude hodnotit, bývá podobné v různých systémech, ale tady je hezky vidět, že ten důraz je opravdu kladen hlavně na tu kreativní práci a na nějaké porozumění kontextu a těm obsahovým hlediskům. Druhým příkladem je potom veřejná škola, která si vytvořila vlastní metodiku na základě svých zkušeností. Tím, že se nezaměřují primárně na akademické kompetence, tak ta práce má i praktickou a uměleckou část. Vidíte tam příklady na konkrétních tématech, jak se to může projevit. Co je na obou těchhletěch příkladech společné, že obě ty školy to mají vlastně jako dlouhodobé kurikulum, že to není, že ve třetím ročníku by řekli studentům, teď napište malou bakalářku, ale vlastně postupně ty kompetence budují a už v prvních ročnících, ve druhých ročnících píšou nějaké menší práce, menší eseje a staví na tom, co se naučili v předchozích letech. To by bylo asi všechno za ty zkušenosti, které jsme nazbírali my přímo, anebo prostřednictvím našich partnerů a partnerských středních škol. A já bych se nyní už podívala přímo na vyhledávání a citování. Když se pustíme do popisu různých zdrojů a vyhledávačů, tak něco málo ke klíčovým slovům, protože to je v podstatě na tomto nejtěžší, vydefinovat ty správná slova, která potom budeme vkládat do těch okének a mačkat enter. A opravdu i pro ty studenty to bývá velmi náročná část. Ono to od nich vyžaduje, aby vůbec si sami uvědomili, že narazili na hranice vlastního poznání a že něco neví a že by si to mohli vyhledat. Tak je tam potřeba nějaké už předporozumění tomu tématu, aby aspoň trochu znali terminologii a mohli začít slova vytvářet klíčová. A musí trochu chápat samozřejmě, jak potom ty algoritmy a vyhledávače fungují. A důležité je zmínit, že definice klíčových slov není lineární proces, že si určím má klíčová slova, jejich synonyma, pak už je budu jenom kombinovat, ale že je to cyklický proces, že tím, jak si něco přečtu, jak se dozvím, dozvídejí studenti něco víc o tématu, tak se jim vlastně rozšiřuje to povědomí a přibývají další a další a zároveň se jim často i zpřesňuje to téma, že začnu něčím
velmi obecným a postupně se teprve dopátrají k tomu, na co by se chtěli zaměřit. V téhle fázi nejčastěji doporučujeme, aby si přečetli nějaké přehledové zdroje studenti, klidně ať začnou s nějakou encyklopedií, online encyklopedie Wikipedie a Britannica. Dobře se nám taky v téhle fázi osvědčilo nechat, aby si vyhledali diplomová bakalářské práce, tedy v závorce to kvalitní, protože si myslím, že je to i dobrá příležitost ukázat studentům, že když vzniká vědecké poznání, včetně bakalářských a magisterských prací, tak to prochází nějakým systémem kontroly kvality a vlastně pokaždé upozorňujeme, ať si přečtou i posudky, ať se neinspirují prací, která třeba byla strhaná oponentem a dostala velmi špatné hodnocení a že samozřejmě musí odcitovat a ideálně se podívat do seznamu zdrojů a inspirovat se i tam a jít k primárnímu zdroji. Takže mi to přijde jako takové dobré pískoviště. Ty bakalářky občas jsou v češtině a jsou přístupné těm studentům. Ti snaživější nebo zvídavější, tak tě už potom ukazujeme, jak si najít přehledové články v angličtině. Většinou už je to pravda spíš u univerzitních studentů. A něco si k tomu ještě ukážeme prakticky. Ve chvíli, kdy tedy máme nějaká klíčová slova, je potřeba je správně zkombinovat, aby nám to opravdu pokrylo ten problém, který nás zajímá. Nejtypičtější operátory and or not, kdy and zkombinuje dvě nebo více slov a vlastně ten průnik, kdy to obsahuje všechna ta slova, tak se dostane do seznamu výsledků. Or slouží pro spojování synonym v podstatě, tak aby alespoň jedno z těch slov bylo zastoupeno a not vyloučí jedno z těch slov, které nebo více, které si řekneme. Co je důležité si u těchhle i u všech ostatních nástrojů uvědomit, že v každé databázi fungují malinko jinak nebo mohou fungovat jinak. Takže například v Google a Google Scholaru místo not se používá znaménko minus a and sice bude vědět, co to znamená, ale není nutné ho tam dávat, protože Google a Google Scholar automaticky ta slova propojuje pomocí operátoru and, pokud tam nic není. Zároveň většina databází je potřeba, aby ty operátory byly takhle velkými písmeny, aby to nebralo jako slovo. Uvozovky hledají potom přesnou frázi, hvězdička nahrazuje část slova nebo celé slovo podle té databáze a filtry a pokročilé hledání určitě znáte. Ještě si je ukážeme. Tady je jenom příklad takového už trošku komplikovanějšího dotazu pro Google Scholar, kdy mě zajímá, chci psát o editování lidského genomu nebo úpravách lidskému genomu z pohledu nějakých hrozeb, příležitostí, etických aspektů a tak dále, ale nezajímají mě ty legální a legislativní, takže proto je tady odstíněno to law and legal. Pokud jde o to, kde hledat, když už se zaměříme na vědecké informační zdroje, tak je to velmi takové fragmentované prostředí, což je pro studenty nesmírně matoucí a často jsou z toho zklamaní, že neexistuje jedno místo, z kterého najdou všechny odborné články k tématu, které existují. Ty jednotlivé články, ta PDFka, o která nám vlastně jde, anebo i knihy a konferenční příspěvky, tak bývají uložené přímo v jednotlivých databázích nebo na stránkách nakladatelů. V případě těch placených potom většinou přístup zajišťují knihovny, ale existuje čím dál víc otevřených, k tomu se ještě dostaneme. Nevýhoda je, že opravdu musíte hledat na několika místech a musíte už vědět, kde přesně máte hledat. Další místo, kde jsou uložená PDFka, jsou preprintové servery a repozitáře, tedy úložiště, kam články nahrávají přímo autoři. Buď to mohou být verze před peer review procesem, anebo už i po něm, ale mělo by to být v souladu s nějakými licenčními požadavky těch nakladatelů časopisů, ve kterých ty články vyšly. Nejznámější pravděpodobně v současných dnech se stává ResearchGate, zejména pro fyziku, matematiku je velmi významný archive. Pro studenty je taková zlatá střední cesta začít vyhledávači odborných zdrojů, že se z toho Google dostanou na Google Scholar, který vypadá trochu podobně. Jsou tady uvedeny i potom další dva vyhledávače odborných zdrojů. Studenti si asi vystačí s tím jedním, ale pro vás, abyste si třeba vyzkoušeli, zase vám nebude lépe pracovat s něčím jiným. A patří mezi vyhledávače v podstatě i některé knihovní vyhledávače, takzvané Discovery systémy, když prohledávají i elektronické zdroje.
Výhodou je, že z jednoho místa prohledáte velké množství zdrojů. Nevýhodou je, že tam většinou nebývají plné texty, PDF, ale pouze odkazy, které někdy fungují, někdy ne. K tomu se ještě dostaneme. A nejvíce nám osvědčili na začátku vyhledávání, když se ten student teprve seznamuje s tématem, tak aby viděl nějaké širší pokrytí. Já i v případě konzultací s doktorandy, pokud začínají s tím projektem, tak většinou začínáme na tom Google Scholaru a tam se nám podaří většinou si nadefinovat ta klíčová slova. A potom citační databáze Web of Science a Scopus, kde už je výběr zdrojů a zároveň je tam, jsou tam informace o citovanosti, pardon. Na to dneska určitě nebude čas. Kdybyste měli zájem, tak během dubna u nás v Národní technické knihovně bude otevřený webinář v angličtině o těchto databázích. Specifickou kategorií jsou potom pirátské servery Sci-Hub a LibGen, kde se vlastně nachází nelegální kopie vědeckých článků. Takže to je takový obecný přehled, kde všude se dají najít vědecké informace a jak. A na druhé straně, alespoň v našem případě, studenti nejčastěji přichází se zdroji, které našli na Google, na Wikipedii nebo na YouTube. Je samozřejmě velmi žádoucí, aby se během studia dozvěděli, kde jinde se zdroje dají hledat a kde jinde vlastně vědecké články jsou. Nicméně myslíme si, že není potřeba demonizovat tyto zdroje, pokud se s nimi správně pracuje, že i Google se může velmi hodit, pokud například si student vygooglí autora, aby se přesvědčil, že ten člověk opravdu má nějakou odbornost, nebo jsou velmi dobrým nástrojem pro hledání různých statistik, výročních a tiskových zpráv a podobných dokumentů. U Wikipedie určitě, zejména na začátku, se nám osvědčilo, aby studenti se tam seznámili s terminologií, s tím, že si ji můžou přepnout i do jiné jazykové verze, tak si můžou ověřit i potom třeba ta klíčová slova v angličtině. Určitě je motivujeme k tomu, aby se vždycky podívali na ten seznam zdrojů a aby se podívali na ty původní zdroje. A pokud byste přece jenom třeba nechtěli, aby citovali Wikipedii, nebo aby z ní doloženě čerpali do těch prací, tak alternativou může být hlavně v začátcích například Encyklopedie Britannica, která je psaná odborníky, revidovaná. Část té encyklopedie je volně dostupná a širší verzi předplácí řada knihoven, včetně naší, jak se tam potom dá dostat, si ukážem. A samozřejmě YouTube je možno použít pro výuková videa. Takový průnik mezi těma dvěma světy, tím komplexním světem vědeckých informací a tím, jak studenti typicky pracují, tak jsme se pokusili zhrnout tady. Právě se doporučujeme začínat s těmi zdroji, které už znají a jenom ukazovat, jak je potom kriticky hodnotit a jak s ním pracovat dál. Na stránce tezis.cz lze nalézt, naraz prohledat repozitáře většiny českých vysokých škol, ne úplně všech. A vlastně dohledat práce v češtině. Portál knihovny.cz, pokud neznáte, tak umožňuje naraz prohledat více jak 50 českých knihoven, takže si potom snadno můžete podívat, jestli je konkrétní knížka někde poblíž vás. A potom pro zvídavé a pokročilé studenty je určitě možnost podívat se i přímo do konkrétních databází. Většinou takové přístupné pro středoškoláky jsou databáze JSTOR a EBSCO, které jsou multidisciplinární a dají se tam najít i články, které ještě nejsou tak úzce a specificky zaměřené, a aby pro ně bylo problém jim porozumět. Já bych v téhle chvíli přepnula a ukázala vám na příkladu Národní technické knihovny, jak ty databáze vypadají, takže přepnu na vedlejší obrazovku. Teď byste měli vidět můj podpůj, to tak Tomáši, výborně, pardon. Tak, v případě Národní technické knihovny, tak vlastně tady na naší stránce je přímo seznam e-zdrojů, kde potom máte ty jednotlivé databáze, popis, co v nich je a tlačítko, kterým se můžete do té databáze dostat. Přístup k těm elektronickým zdrojům, včetně vzdáleného, nabízí řada krajských knihoven, takže neříkám, že si u nás musíte zaregistrovat,
Nicméně, kdybyste chtěli a kdybyste měli zájem mít do těch databází přístup, velká řada z nich se týká chemie, tak se u nás můžete zaregistrovat i vzdáleně. Registrační poplatek stojí 100 korun. Kromě toho, že velká část knihoven, zejména těch krajských, nabízí elektronické stroje, tak de facto všechny nabízí možnost dodávání dokumentů, takže zase na našem příkladě, tady jsou mezikýhovní služby a objednávání článků. To znamená, že pokud se nemůžete dostat PDF a potřebujete ho, tak jedna z možností je jít touhletou cestou a objednat si to u vaší knihovny. Může tam být nějaký menší poplatek, ale bude rozhodně menší, než kdybyste kupovali ten článek za jeho komerční cenu. A krom toho jsou k dispozici čím dál víc i volně dostupné stroje a na ty se podíváme podrobněji v další části. Shrnutí za Google. Jsme mluvili o tom, že Google tedy vyhledává velmi dobře statistiky, výroční zprávy, ale samozřejmě hledá v indexu všech webových stránek nebo obrovského množství. A ten způsob, jakým jsou výsledky řazeny, tak je tam zohledněna relevance, ale třeba i vaše historie v prohlížeči, a nebo i nějaká oblíbenost stránek. Oproti tomu Google Scholar hledá už pouze v odborných zdrojích a řadí primárně podle relevance, anebo si můžete zvolit datum vyhledávání. A Google Books můžou být užitečné, pokud potřebujete z knihy třeba jenom nějaký kousek, nějakou kapitulu, a tím jsou tam náhledy, tak zrovna ta informace, kterou potřebujete, tam může být dostupná. U toho Google tady jsou tři typy, které nejčastěji používáme, které se nám osvědčily. Jedno je vyhledávání aktuálních mediálních témat, že ve chvíli, kdy zadáte nějaké klíčové slovo, tak vlastně pod tím vyhledávacím oknem, kromě obrázků, jsou například i zprávy a v nástrojích je potom možné vyfiltrovat si třeba za poslední týden, měsíc, rok. A druhá zase pod vyhledávacím oknem jsou obrázky a pokud kliknete na nástroje, tak si můžete vybrat práva k užití a vyfiltrovat si obrázky, které mají otevřenou licenci pro použití. Co je moje velmi oblíbená funkce, zejména v případě stránek různých ministerstev a univerzit, je možnost prohledat doménu, to znamená, že mám klíčové slovo výuka chemie jako frázi a hledám v doméně Ministerstva školství České republiky, to znamená, že se mi vyjedou všechny stránky ministerstva, kde je zmíněna výuka chemie. Další typy a triky jsou potom tady pod odkazem, ale tady ty asi používám nejčastěji a přijdou mi nejužitečnější. Pokud jde o Google Scholar, tak vám za chvilku ukážu, kde najít podrobný návod. Co bych chtěla zmínit, že pokud na Google Scholaru vyhledáváte v češtině, tak asi nejčastější výsledek jsou právě závěrečné práce, ale jsou tam už i různé články a nějaké výzkumné zprávy. Některé knihovny umožňují nastavit si knihovní odkaz, takže vám tam potom přibydou odkazy na zdroje ve vaší knihovně. Nezmění se ten počet výsledků, ale je tam něco navíc. A umožňují třeba stahování citací. Já zase přepnu na ten vedlejší monitor. A na našich stránkách máte to odkázáno v prezentaci, je návod ke Google Scholaru, je tam i velmi podrobný návod v PDF anebo 20-minutové video, kde je všechno popsané. Na prvním listu je ukázka, jak vlastně fungují ty knihovní odkazy, jak si je přidat a potom vlastně v těch výsledcích se vám navíc zobrazí takovýto další odkaz. A mezi ty další užitečné funkce, které bych zmínila, tak je možnost exportu citací, buď to si je okopírovat, nebo si je i stáhnout do citačních manažerů a zasílání e-mailových upozornění. Tady na Google Scholaru mám předpřipravený nějaký jednoduchý dotaz ohledně umělé fotosyntézy. Je tady seznam článků, které mi k tomu vyjeli, právě ty původní odkazy a ty knihovnické. Nově se tady objevil filtr, který se v angličtině jmenuje Review Articles a v češtině bohužel strojový překlad zkontrolovat články a tím si vyfiltrujete právě přehledové články, což může být dobré buď to pro nějaké vaše zvídavé studenty anebo pro vás podívat se, co je nějaký jako přehled k danému tématu z více článků a z více studií.
Ve chvíli, kdy budete mít nějaké velmi užitečné výsledky, které jsou pro vás relevantní, tak je vlastně možnost vytvořit upozornění, zadat e-mailovou adresu a budou vám chodit výsledky pokaždé, když se objeví něco nového, co tam zapadá do toho vyhledávání. Tuhle funkcionalitu má i spousta jiných databází, ale u toho Google Scholaru je opravdu velmi jednoduché to nastavit, takže to zmíním zvlášť. Zpátky do prezentace. Máte tady odkaz na ten manuál a na to video přímo. A takový souhrn ohledně toho, když děláme webináře a workshopy pro středoškoláky, co se nám osvědčilo. Jednak je to mít realistická očekávání, že opravdu velká část studentů není schopná hned začít číst odborné články v angličtině. Takže spíš klademe důraz na to, aby si zvykli přemýšlet o těch zdrojích, které najdou na Google anebo na YouTube a hodnotit je kriticky. Dáváme důraz na praktické příklady, když jim vysvětlujeme, jak třeba kombinovat klíčová slova a na zapojení vizuálních prvků. Obojí ukazuje tady ta prezentace. A vlastně se snažíme ty informace předávat srozumitelným neformálním jazykem, který pro mě bude přístupný a nejenom obsahově, ale i ten způsob předání jim umožní tu informaci lépe vstřebat. Na našem webu jsou dvě ukázkové prezentace, jedna na to vyhledávání, jedna citování. Obě dvě můžete zase stáhnout a použít ve výuce. Pokud byste měli dotazy k nějakému tomu slajdu, co o něj říkáme, proč tam ten slajd je, tak se určitě ozvěte, rádi to s vámi projdeme a probereme. Tak. A poslední téma ohledně vyhledávání jsou otevřené zdroje. Tím, že jste z celé republiky a rozhodně nejste všichni zaregistrovaní u nás, tak vám chceme ukázat i kdy jinde, kromě knihovny a Google Scholaru hledat. Obecně je to celosvětový trend, že čím dál víc výstupů vědy je otevřených, zejména ve chvíli, kdy je ta věda financovaná z veřejných prostředků. Ta míra té otevřenosti článku hodně závisí na oboru. Zrovna chemie patří mezi nejméně otevřené obory, což souvisí s tím, že řada jejich výstupů má nějaký potenciál pro patenty a podobně. Nicméně i tak je těch zdrojů už teď velké množství. Kromě vyložení článků, knih a různých zpráv, to můžou být i data nebo software. Zase na našich stránkách máte k dispozici průvodce nebo takový rozcestník otevřenými informačními zdroji v chemii a přírodních vědách. A jeden pak máme ještě pro biologii, kde je všechno možné od různých soutěží až přes časopisy, zdroje pro výuku a videa a experimenty, takže klidně se na to podívejte. Vybrali jsme pár zdrojů přímo pro dnešek. Já ty v češtině přeskočím, protože nám dochází čas a věřím, že jak chemické listy, tak Chema magazín, tak Kámovu školu po předchozích dvou letech velmi dobře znáte a zaměřila bych se spíš na výběr těch zahraničí, které nám přišly velmi užitečné. A to jsou zejména PubChem a Royal Society of Chemistry. Do třetice nás dílím druhou obrazovku. A podíváme se nejdřív na ten PubChem. PubChem je vlastně databáze chemických sloučenin a molekul. Umožňuje vyhledávat jak podle formálních názvů, tak podle chemických názvů, anebo je dokonce možné i zakreslit strukturu. Ve chvíli, já tady použiju jejich příklad, ve chvíli, kdy najdete to, co potřebujete, tak jsou tam velmi podrobné informace k dané sloučenině. A jedna z výhod třeba i pro vaše studenty by mohla být ta, že je tam, já to teď hledám, tady, že jsou tam i nákresy těch molekul, které si můžou stáhnout a vlastně hned nahoře je odkaz pro citování, takže potom je můžou velmi dobře ocitovat. Nemusí je někde složitě dělat nebo je kreslit, ale můžou je stáhnout. Stejně tak jsou tam i informace o toxicitě daných látek a spoustu dalších informací. Pokud se vrátím o kus dál, tak kromě samotného toho štítku té látky, tak je tam i řada dalších informací. Ještě o
kousek, to původně vyhledávám, tak. Tak je tam, tak jsou tam zároveň prolinkované informace o tom, v jakých sloučeninách se nachází a jsou tam odkazy i na literaturu, která se té látky týká a na patenty, které se té látky týkají. Takže to je jeden velmi zajímavý zdroj otevřený. Druhý je Royal Society of Chemistry, která má přímo odrážku nebo sekci věnovanou vzdělávání, teaching and learning. Kde se můžete prokliknout, vyloží na jejich vzdělávacích stránky, odkaz zase budete mít přímo v té prezentaci, tam potom můžete vyhledávat, procházet záložky, ale docela se nám osvědčilo, když jenom dáte takhle prázdné vyhledávání, tak máte k dispozici všechny filtry a můžete si vyfiltrovat například podle věku studentů a typu materiálu, o který máte zájem. Jsou tam jak celé lekce, tak jsou tam i materiály pro vaše vlastní vzdělávání, pro nějakou skupinovou práci a tak dále. A pak se dostat už ke konkrétním zdrojům, bývají tam k tomu i pracovní listy a vlastně veškeré potřebné informace. A jestliže jste neregistrovaní, tak máte měsíční limit prohlídnutí počtu stránek, tuším tři. Ve chvíli, kdy si uděláte bezplatnou registraci, tak drtivá část toho obsahu je zdarma. A já předám slovo Tomášovi. Tak, děkuji. Já bych se jenom velmi rychle a stručně vrátil už k něčemu, co jsem zase naznačoval na začátku. Mluvil jsem o tom, že studenti často a rádi prostě přebírají informační zdroje bez jakéhokoliv vyhodnocení. A proto my v těch našich workshopech a webinářích se snažíme vštípit, aby vždy jako přemýšleli o tom, jaký zdroje chtějí použít. Používám k tomu nejčastěji tenhle takzvaný CREB filtr, možná ho znáte, my jsme ho přeložili jako filtr odpadu. Není to úplně přesný, protože zrovna to D, důležitost, tak vlastně tam zastupuje relevanci, takže to možná bude muset přejmenovat na odpar nebo něco podobného. Vy jste viděli, co tím mám na mysli. Tak tohle se schovává pod těmi vlastně pěti kritérii toho odpadu. Vlastně to vypadá relativně banálně, samozřejmě nás zajímá, kdo to napsal, jestli je to pro nás relevantní, jestli tam jsou přesné informace, jestli je to aktuální nebo zastaralá informace. A vyzvihnul bych určitě ten pátý důvod, který je možná z nich nejméně banální, a to je zamyslet se nad důvodem vůbec vzniku toho informačního zdroje. Proč ho kdo napsal, jaký měl cíl. Takže, jak říkám, vypadá to banálně, ale studenti tohle prostě nedělají a určitě stojí za to se to pokusit naučit. Nebudu vám nutit jako vložně ten CREB filtr, ne každému vyhovuje. Někdo upřednostňuje tenhle SIFT filtr. Podle mého názoru už to dost blíž nějaké mediální než informační gramotnosti. Je to spíš na práci s nějakými zpravodajskými články, kdy vlastně to motivuje toho čtenáře k tomu, aby se vždycky snažil najít úplně tu původní informaci, která potom dala vzniknout třeba různým případným dezinterpretacím nebo dokonce dezinformacím. Takže je to skutečně spíše zaměřeno na tu mediální gramotnost. A už jsem několikrát se zmínil o problematice citování, tak to je samozřejmě velmi úzce spjatá s tím psaním ročníkových prací, ale zase není to nějaká samoučelná záležitost. V podstatě je to, má jako velmi silný etický rozměr samozřejmě citování, takže i kdybychom jako nechtěli do toho studenty nutit jenom kvůli tomu, že budou muset jednou v životě napsat studentskou práci, tak to má i ten etický rozměr, že tady mají tu povinnost odkázat samozřejmě na autora té původní informace a nevydávat ji za svojí. Já v těch našich workshopech a webinářích postupuji tak, že se nejdřív právě snažím studentům vysvětlit, jaký je vůbec důvod citování, že skutečně to není, tím účelem není nějaká jako šikana studentů, ale že to je i pro jejich vlastně dobro, řekněme, aby správně ocitovali ty zdroje, ze kterých vychází.
jak to dělat, jak citovat přímo nebo nepřímo, jaké existují citační metody a styly, aby se v tom právě trochu zorientovali. Snažím se tam zahrnout nějaká praktická cvičení. Většinou ta cvičení na citování jsou jako dost nudná a zbytečná. Já tady jsem dal link na aktivitu zvanou Site Relay, která mi přijde nejlepší a možná dokonce jediná dobrá a zajímavá, protože to, tam nejde o nějaké jako skládání rozstříhaného bibliografického záznamu, které je podle mého názoru úplně k ničemu, ale v téhle aktivitě ti studenti dostanou úryvek textu, odkaz na zdroj, ale jenom velmi kusý. Oni si musí procvičit vyhledávání, aby našli ten původní zdroj, na který ten autor odkazuje, a pak na základě nějakých vzorů citačního stylu, který mají před sebou, tak sestavit tu správnou plnou citaci. Takže to můžu případně doporučit určitě a případně tu máte opět proklik na tu naší prezentaci na citování. Už jsem se i v úvodu zmínil o těch citačních manažerech. Skutečně naprosté minimum studentů tady ty manažery využívá, někteří využívají generátory, o kterých se zmíním v zápětí. Tady bych jen na úvod rád řekl, že manažery, ty citační manažery jsou mnohem komplexnější, skutečně jako nesrovnatelně než ty generátory. Protože citační manažery vám stáhnou metadata o těch informačních zdrojích, které chcete využít, takže nemusíte všechno přepisovat ručně. Ne vždycky to stáhnou všechno, ne vždycky to lze a ne vždycky je to správně, ale pořád to ušetří spoustu práce. Můžete si v nich organizovat ty informační zdroje, následně vygenerovat citace, a to v takřka jakémkoliv citačním stylu a v jakékoliv citační metodě. Jsou integrovány ty manažery s prohlížečem a s textovým editorem, do kterých si můžete stáhnout pluginy a na základě toho vlastně vám to ušetří spoustu práce. My tady uvádíme několik jako příkladů těch manažerů, je samozřejmě mnohem víc. Velmi často, nebo takřka vždycky, pokud vím, mají nějakou základní bezplatnou verzi, potom rozšířenou placenou. Já bych tady určitě vyzvihnul to Zotero, jehož základní verze je natolik jako kompletní, že vůbec nebudete mít potřebu si připlácet za tu plnou verzi. To u těch ostatních bohužel říct nelze, ale třeba Citace Pro nabízí plný přístup, nebo přístup k té rozšířené verzi přes mnoho knihoven a škol, takže je možné se tam dostat i touto cestou. Ty generátory, jak říkám, toho umí o dost míň. Vlastně vám jeden ukázala před chvílí Alena v tom PubChemu, kde vy si tedy můžete jako velmi šikovně a pohodlně vyhodit hned ten odkaz, zbytve citační záznam toho zdroje té stránky nebo modelu té sloučeniny. Ale jak jste si všimli asi, tak je to pouze ve čtyřech citačních stylech, takže v případě, že musíte použít nějaký citační styl, tak to stejně budete muset nějakým způsobem změnit, upravovat a tak dál. Není tam ta možnost si to právě někde pohodlně uložit do toho manažeru, který, abych teda jenom se k tomu vrátil, buď funguje online na nějaké webové stránce, nebo se ho stáhnete jako program do počítače. Takže není možnost se takhle někde uložit a pak se k tomu vracet, ale prostě si to jenom vygenerujete a skopírujete. Takže je to dost jednodušší, pořád užitečné, ale když to srovnáme s těmi manažery, tak to zdaleka neumí tolik věcí. Tady jsou jenom nějaké tipy, doporučení na to, jak obohatit výuku a případně nějaký profesní rozvoj. Já bych těchhle zmínil například tu občanskou vědu, nevím, jestli jste se s tím setkali, ale to je tedy vlastně možnost zapojit širokou veřejnost do vědeckého poznání nějakým naprosto jednoduchým sběrem dat a pozorováním, což právě můžou dělat i děti. Ideálně asi se to nejčastěji dá využívat v biologii, jako je třeba ta aplikace iNaturalist, ale určitě i v chemii se dá s tím něco dělat a využít to při výuce. S tím vám můžeme v NDK pomoci, tak to je v podstatě opakování toho, co jsme vám tady vyprávěli posledních 40-50 minut. Určitě vám můžeme zprostředkovat přístup k odborným informacím, buď
buď tím, že se u nás zaregistrujete, ať už osobně nebo vzdáleně, budete mít přístup do těch databází, nebo když budete chtít nějaký konkrétní dokument, který bude těžko přístupný nebo v podstatě nepřístupný, tak my vám ho zvládneme dodat. Nejen my samozřejmě, jak říkala Alena, krajské knihovny to určitě zvládnou taky, takže se můžete obrátit i na ně. Zároveň studentům tedy pomáháme tu informační podporu prostřednictvím webinářů, konzultací, o tom už jsem mluvil, ale nejen studentům, ale samozřejmě i vám, i pedagogům, tak velmi rádi ochotně poradíme. Ty konzultace děláme i online, takže vůbec nevadí, pokud nejste z Prahy. A můžeme vám pomoci třeba nějak blíže zase s těmi informačními zdroji, o kterých už jsme tady jenom velmi stručně mluvili. Případně i klidně to stýká sledování trendu a novinek v chemii, nějakého profesního rozvoje a tak dál. Takže určitě se na nás neváhejte obrátit, budete mít zájem. Tady je tedy už jenom na závěr nějaké použité zdroje. My jsme tam samozřejmě dali hyperlinky na mnoho dalších zdrojů. Tady jsme tedy vypíchli ty asi nejdůležitější. V tuhle chvíli vám moc děkuju za pozornost. Ještě než dojde na tu diskuzní část, tak vám tam na obrazovce vyskočí takový velmi krátký dotazník, takže bychom byli velmi rádi, kdybyste nám ho zodpověděli, abychom věděli, jestli to k něčemu dnes bylo tady, jestli vás to nějak obohatilo, co případně bychom příště mohli udělat přínosnějšího. A v tuhle chvíli je to z prezentace vše, takže neváhejte klást dotazy, pokud nějaké máte. Já koukám na otázku o publikaci pro středoškoláky, jak dělat kvantitativní a kvalitativní výzkum. Já většinou doporučuji tu publikaci od Hendla. Myslím, že se to jmenuje... Jo, to je, myslím, kvalitativní výzkum, jestli se nemýlím. Jak se vyrábí sociologická znalost, je jeden. To je další, to je někdo. To je, myslím, nějaká autorka, kterou si teď nemůžu vzpomínat. Ale teď mě napadá, že vzhledem k divákům to asi nebude na sociologii. No. K té metodologii určitě existuje ta publikace od Hendla, ale teď nejsem jistý, jestli není jenom na tu kvalitativní. Teda. Ne, má i kvantitativní vyhodnocování. Tak tu většinou doporučuji, tam mi přijde taková jako velmi přehledná a je teda, si myslím, dost vhodná jak pro vysoko, tak pro středoškoláky. Ta jednodušší metoda citování těch elektronických zdrojů budou ty citační manažery, protože já jsem říkal, že se můžete stáhnout jakoby v těch manažerech, ideálně v tom Zotero nebo v té rozšířené verzi Citace Pro, ten plugin do prohlížeče, a ne vždycky to teda funguje. U toho Zotera to funguje asi nejlíp, co mám tu zkušenost. Vám se vlastně objeví tlačítko v pravém horním rohu v liště toho prohlížeče. A když jste právě máte otevřený elektronický dokument, prohlížeči, a jenom zmáčknete to tlačítko, tak se vám právě stáhnou všechny ty dostupné metadata o tom dokumentu. A pak už si vygenerujete tu citaci a tím tu krkolomnost o dost zjednodušíte, obejdete. Takže nic jednoduššího, jak citovat elektronické zdroje, než využít ten citační manažer, tak vám asi neporadím. Nevím, jestli Alena, ale něco napadá k tomu. Pak už jenom klasika mít vzor, ze kterého opisujou, že tady dám jméno, tady dám název, tady dám časopis, jakože... Jako určitě pomůže, když ví, v jaký citační normě mají ty zdroje citovat. To je takový jako první krok, ale pak je asi fakt nejjednodušší přes ten manažer. Ono to u těch elektronických zdrojů ne vždycky funguje, ne vždycky tam jsou ty metadata správně vypsaný, aby je ten manažer mohl stáhnout, ale dost často to ušetří fakt spoustu práce a tím, že si to pak vygenerujete, tak to nemusíte vypisovat. Takže to je asi to jediné, co vám v tomhle můžeme poradit. Kdybyste srovnali Zotero neznám a Citace Pro znám. Citace Pro mi přijdou, že jsou dobré pro takové ty klasické zdroje typu knihy, články, včetně elektronických, ale nemají vlastně to rozšíření třeba pro webové stránky, pro videa a potom pro další formáty. Oni v podstatě fungují tak, že pokud ta věc má nějaký identifikátor, takže ISBN pro knihy nebo DOI, Digital Object Identifier pro knihy, tak podle toho ono to stáhne tu citaci.
akci. A pokud to nic takového nemá, což je příklad webu a veškerých dokumentů nalezených na webu, tak to nejde. Zatímco to Zotero vždycky aspoň něco stáhne. Takže když najdu příručku o tom, jak psát sočku, tak si můžu stáhnout a aspoň to mám název a URL. To bych řekla, že je takový pro mě jako hlavní rozdíl mezi nimi a důvod, proč preferuju Zotero, protože většinou pracuju s jinými dokumenty, než jenom s knihami a články. A ještě jeden důvod bych viděl pro to Zotero, je tady to, že ta jeho základní verze je fakt kompletní. Zatímco základní verze citací pro je v podstatě lehce obohacený generátor, ale nemůžete třeba si nainstalovat ten plugin, jo, do prohlížeče a do editoru, kdežto to Zotero vám to umožní v té základní verzi. Takže určitě doporučuji se na něj podívat. My s ním máme asi nejlepší zkušenosti z těch manažerů a dali jsme vám tam i link na nějaký krátký tutoriál, ale je to docela intuitivní s ním pracovat, takže by to nemělo být komplikované. Obrázek z webu, jak jej citovat? Ani citace.com nenabízí citaci obrázku. Když se podíváte do té naší, nebo můžeme nazdílet i mám otevřenou, takže naší prezentaci na citování, tak to je přesně, se potýkáme s tímhle dotazem neustále, takže proto jsme ho tam dali. Je to teda v normě ČSN ISO. Máš je výška, mám jít dolů, veď? Dolů. Už tam máš ty bubáky nahoře. O dva vejš? Jo, bubáci, jasný. Takže postupuje se relativně podobně jako u všech jiných dokumentů. Prostě první je tvůrce. Ten rok bude buď hned za jménem, nebo až později. To záleží, jestli vlastně citujete tou závorkovou metodou, anebo pod čarou, nebo případně číselným odkazem. Ale prostě je tam určitě autor, název, pak v hranatých závorkách, co je to za formu dokumentu. To u netextových dokumentů je potřeba vždycky uvést, co je to zač, aby člověk věděl, že to teda není nějaká kniha nebo článek. Je v podstatě na výběr, jo. Může to být obrázek, malba, olejomalba, jo, to už záleží na tom konkrétním díle a na tom, co si vyberete. A pak, kde teda vlastně se k tomu ten člověk dostal, tak většinou to bude asi někde online, takže tam dáte invoj.ca, buď databáze, nebo prostě webová stránka, kde se to nachází. Pak zase pro všechny online zdroje je nezbytná ta hranatá závorka online a hranatá závorka, kdy to ten člověk tam viděl a stáhnul. Jo, protože to samozřejmě může kdykoliv změnit, může to být smazáno, změněno a tak dále. A pak teda odkud je to dostupné. No. Takže postupuje se podobně jako u ostatních zdrojů. Jinak tady potom v té prezentaci jsou i příklady z videí, na která často naráží, respektive z filmy a tady je YouTube video. Takže jsou tady právě nějaké příklady takových těch věcí, které jsme si taky všimli, že se často opakují a můžou být problematické. Podcast. Citace.com určitě nenabízí, ty citace pro to nabízí, ale musí se tam vlastně vypsat všechny ty informace. Jo? Takže je to trochu lepší než ten generátor, ale furt se s tím musí člověk dát práci trochu. Záleží vlastně, jestli to lze psát takhle, odpovídám, aby bylo jasný, na co reaguji. Pokud prostě máte nějakou konkrétní normu, která vysvětluje, jak se na to má odkazovat, tak je ideální respektovat jakoby návod té normy, což v případě to je ČSN ISO, vlastně my jsme převzali z té interpretace té normy, takže bych asi upřednostnil skutečně co nejvíc přiblížit teda tomu výkladu té normy, ale samozřejmě jako ta hlavní zásada je dohledatelnost, jo, a jasnost, takže to není nutné. Spíš proč se kloním k tomu, aby jsme respektovali vlastně ten výklad té normy, je to, aby potom ty studenti si zvyknou, že tohle je ČSN ISO, ale pak zjistí třeba na jiné škole, že jim to někdo vytkne, že takhle to přece to není ČSN ISO, jo, takhle to v té normě není. Takže proto bych víc jako se klonil k tomu, víc lpět na tom manuálu, ale určitě to jako není vyloženě špatně, jenom si myslím, že se pak spíš vyvarujeme nějakého jako zmatení v budoucnu, když budeme postupovat podle té normy. Ne, u těch online zdrojů se to určitě musí. To je nezbytnost, protože fakt to může kdykoliv zmizet a ono se to pak dá i zpětně dohledat dost často, ale je teda potřeba vědět, kdy to ten člověk stáhnul. Takže mělo by tam být jako datum vzniku, to je všude, ale někdy to u těch online zdrojů nevíme. To se může stát, ale vždycky víme, kdy jsme to viděli a kdy jsme to stáhli a to tam vždycky musí být u těch online zdrojů.
U těch citací obecně, zvlášť tady u těch jako trošku neobvyklých už formátů, na které ta norma úplně původně nebyla dělaná, tak prostě je důležité vždycky myslet na to, že jde, jak říkal Tomáš, o tu dohledatelnost. Jakože ta formální úprava není úplně zas tak nutná, nebo důležité je, aby prostě ten čtenář potom dokázal ten dokument dohledat, identifikovat a v případě, že z toho webu zmizí, tak třeba i v nějakých web archívech se podívat a případně oslovit toho autora. Tak jo, děkujeme za účast a za dotazy. Když tak, kdyby vás ještě něco napadlo, tak se na nás samozřejmě obraťte, kontakt na nás máte a hezký večer. Hezký večer.